Zdravím, tady Petra. Dnešním tématem je reporting v systému Business Central a jako hosta tady mám Vaška. Ahoj, tady Vašek. Vašku, moje první otázka na tebe bude asi, co je reporting, co si pod tímto pojmem můžu v systému Business Central představit? Pojem reporting z pohledu Business Centralu je relativně široký záběr, široká otázka. Takže samozřejmě uživatelé do Business Centralu data nejenom sypou, nejenom vkládají, ale potřebují se na nějakým způsobem dívat. Že vlastně ten náš dnešní rozhovor bude o tom, se podíváme, jakým způsobem se můžou uživatelé na ty data dívat, a jaké možnosti nám Business Central připravují. A jaké jsou tedy ty možnosti? Začal bych úplně na úvod, úplně to nejjednodušší, co v Business Centralu je, a to jsou sada předpřipravených reportů, které jsou tam v odzvukách natvrdo. Takže uživatel si může vybrat reporty, které mu umožní se na ty data dívat. V rámci těch reportů samozřejmě může být aplikační logika, takže Business Central je schopný vypočítat ty data a zpřístupnit je uživatelům. A samozřejmě nekončí to jenom to, že se uživatel podívá na obrazovku, jak to vypadá, ale může si výstup těch dat vyjet do Excelu, do Wordu a tam s nimi dál zpracovávat. Obrovská výhoda těch reportů, kromě aplikační logiky, o té jsem mluvil, tak je, že si uživatel ty reporty může naplánovat. Takže si může říct, dobře, já chci, abych ten report měl v pondělí ráno nachystaný, systém vytiskni ho, předpřipravme ho. A v pondělí ráno se probudí, vstane a report Business Centralu má nachystaný. Jeden z příkladů může být sestava třeba vyhodnocení nejlepších zákazníků. To zní dobře, ale co ve chvíli, kdy mi nestačí reporty, které nabízí Business Central? Pokud ti nestačí reporty, které Business Central vlastně nabízí, obsahuje, tak Business Central má sadu nástrojů, pomocí kterých si můžeš ty reporty chystat sama. Rozdělil bych to asi do tří částí. První jsou ty ekonomické nástroje, tam je typicky jsou účetní schémata, analýzy dle dimenzí, které ti umožňují si postavit vlastní nástroj, vlastní analýzu těch dat, s tím, že pak se na to můžeš dívat a pracovat s tím, můžeš třeba exportovat do Excelu. A stejným způsobem, pokud ti nestačí účetní data, tak se můžeš dívat na data o prodejích, o nákupu, takže můžeš si stavět analýzy a dívat se, jakým způsobem se prodává, kdo je tvůj nejlepší zákazník, jaké máš třeba odběry od daných dodavatelů. A to stejný platí v zásobách ve skladu. Takže můžeš dělat analýzu vlastně zboží nebo skladových pohybů, které v systému Dynamics 365 máš. A Vašku, tím se nabízí otázka, co když potřebuju pracovat s daty mimo Business Central? Pak mám pro tebe dobrou zprávu, protože Business Central umí vypublikovat svoje data tak, aby ses na ně mohla napojit Excelem. Pak to vlastně funguje takovým způsobem, že si v Business Centralu vybereš, které data chceš, se kterými daty potřebuješ pracovat, a v Excelu se napojíš na datový zdroj přímo na data Business Centralu. Super je, že vlastně si stáhneš do prostředí Excelu data Business Centralu, takže můžeš si nad něma postavit kontingenční tabulky, můžeš si samozřejmě postavit grafy, které potřebuješ. Další velká výhoda jsou práva. Na Business Central tě pustí jinou těm datům, ke kterým máš práva, takže nepustí tvého zaměstnance, tvého uživatele nikam jinam. A samozřejmě, jakmile se odpojíš od Business Centralu, tak data ti zůstávají v Excelu, takže se můžeš přesunout do offline světa a dál s těma daty pracovat v prostředí Excelu mimo Business Central. Na téma analýzy dat nejen v Excelu jsme se podívali blíže v jednom z předchozích článků, který najdete pod tímto odkazem. Je nějaká možnost, pokud nechci použít Excel? Je, pokud ti nebude stačit Excel, případně nebudou ti stačit ty nástroje, které v sobě Excel obsahuje, má kontingenční tabulky, kontingenční grafy, a chceš, řekl bych, trochu pěknější prezentaci těch dat, tak je k dispozici Power BI. Power BI jako nástroj, stejně jako Excel, se umí připojit na data Business Centralu, takže umí si ty data přečíst, umí je zkonzumovat, umí je krásně vizualizovat. A obrovskou výhodou Power BI je, že ty data neskončí jenom tady na tvém lokálním počítači, ale ty grafy, ty výstupy z něho můžeš vypublikovat na web a dát je vlastně ostatním kolegům k dispozici. To je první půlka nebo první část. Druhá část je, že když už máš nachystané tyhle grafy, tuhletu grafickou prezentaci těch dat Business Centralu, tak ty grafy můžeš zakomponovat do prostředí Business Centralu. Takže to může fungovat tak, že se ti uživatelé připojí do Business Centralu a uvidí třeba, jak krásně se prodává zboží.
To vypadá skvěle. Pokud se chcete dozvědět více, najdete to opět pod odkazem. A pro dnešek už se s vámi loučíme. Já děkuji Vaškovi, že přijal moje pozvání a řekl nám trochu více o reportingu v Business Centralu. Naschledanou. Naschledanou. Konica Minolta. Rethink today to redefine tomorrow.